Dobré jitro, vážení posluchači. Časové znamení ohlásilo přesný čas. Bylo 6 hodin. Dnes je středa 3. července. Vyslechněte zprávu o počasí. Nejprve celková povětrnostní situace. Počasí zůstává bez výraznějších změn. Heleno! Na co svačina? Tady mám za tebou nosit nebo co? Jdej, no! Dobrý to, slečno. To si celá ty. Cerunka. Dobré jitro, Helenka už laděla a vzala si ty plavky. Proč by si měla brát plavky, když laděla? No, jestli si je veme. No, jak si je může vzít, když tu není? Já jen si je chci, ona je totiž chtěla, jestli je nechce. Počkejte, chce, nechce, chtěla, nechtěla, co chcete vy? Říkala, že si to rozmyslí, sehnala jsem je v Tuzexu, nevíte, vzala si je. Počkejte, no, pojďte dál, paní Pecháčková, tady to tahne, takhle bychom se nedomluvili. Podívejte se, já vám povím jenom tohle. Jestli si ty plavky vzala, no, tak tady někde jsou. Jestli si je nevzala, no tak tady taky někde musí být. Tak si je vzala. No jak to, že tu nejsou? Možná, že se s nima chce pochlubit, když má je do té vanny. Jinak se nechlubí, ještě tam nejede. Můžu si vzít ten Ale sáček? prosím, Mám vemte ještě si. jedny plavečky pro paní Čermákovou odvedle. V tomhle balení to hned líp vypadá. Já vím, jako z Tuzexu. Promiňte. Ještě něco pro Helenku, když No. jede k moři. Pravá vepřovice. Já vím taky z Tuzexu. Ale ne, pane Pokorný. Paní Pecháčková, nic se kupovat nebude, holka může jet třeba s uzlíkem. Ale o čem je řeč? No tak- Gruntuju a tak mě napadlo, že by se Helence... Ale ani zadarmo ne, paní Pecháčková, už kvůli těm nálepkám, podívejte se. Venecia, Napoli, Palermo, ta holka tam v životě nebyla, tak jak Byla, může- nebyla. Hlavně, že pojede. Zvoní vám tam telefon. To bude zase nějaký omyl. Vlastně to, vole, to nějak. To by se dnes koupalo, vidíte. Dovolte mi, vystupujeme. Puste nás ven. S dovolením. Tak co plavat nic? Beze všeho plavte. Vystupte, pak si zase nastoupíte.
Já vás vezu, slečno. Sedněte si. Nechcete? Ne? Mějte rozum. Ale vy mějte rozum. Nevidíte, že pospíchá? Takejte parníky, ty mají prázdno. Dvořák. Kdo? Tady je Pokorná, Helena. No to jsi ty, Heleno. Že nepřijdu. Není mi dobře. No, já nestonat. No dobře, vyřídím. Jak užívá táta dovolenou? Tak ho pozdravuj. Že se na něj těšíme. Helena Pokorná Stůně teď telefonovala. Přeplíkla místo do osobního. Tak jim to nahlaš. Škoda, že si taky člověk sám nemůže ohlásit za nepřítomného. Nová mašina to máš jako malý dítě. Musíš na ní s citem. Jo. A teď mi na ní Kratochvílová jede 3 neděle. To bude vypadat. A že si tam nezaskočíš, aspoň by ti taky ušla dlouhá chvíle. No jo, pak ne. Abych byl pro legraci, ne? Že se dostanu do čítánek. Ani vodovolný nemohl bez továrny vydržet. Tě řeknou, Že tam chodíš holku hlídat. Hele, ty mlč. Ty máš tu svou ratoles taky u nás. Horší to bude s nima u moře, to jo? A víš, že jo? Bude. Holky jsou k světu a jabko daleko nepadne od stromu, co? Já bych ji musel přerazit. A poslouchej, pojde vůbec? No. No vaše Helena. No včera tady byl předseda, prý to měli ve schůzi. No. Jeden naše Dana, ještě asi 3 nebo 4. No kdo? No Kroupa, Všetičková, Hemele. Ale o Heleně nemluvil. No a proč by nejela? No prodávám, jak jsem koupil, zapudrovat. Tak se podívej. Hemele jede a moje holka nejede. Toho kluka jsem nestačil honit od stroje, aby se na vrtač se neprovrtal až do suterénu. No, Děkujeme. tak prosím, a oni ho teď posílají k moři. To se může stát jenom v naší fabrice. A to si mám nechat líbit, pane. Já tam teď jdu a já jim to povím. Jdi, taky ti ta dovolená uteče. Hele, 30 let stojím u ponku. Holka je pořádná. Proti ní nemůže mít nikdo ani tohle. Jen si tam na ně došla. No tak jdu. A řekni to pěkně od plic. Spolehni se. Naschledanou, buď zdrav, přijď zas. Zorný pracovník má mít ve všem přednost. Víte, a právě proto jsem tam nešel a nepůjdu. Já jsem vždycky říkala, táto, měli jsme mít dceru, takovou Helenku. Hodná, pilná, skromná a oni jí to moře nedopřejou. Vidíte, pak, že nemám pravdu, stojí to všechno za starou Belu. To říkáte vy? O nic nejde. Nejede teď, pojede příště. Vás by měli na mostě postavit za svatýho? Báby by se ke mně chodili modlit, co? Radši ne. Jo, bylo tohle někdy. No to teda máte pravdu, to nebylo.
Kdy pak by se mohlo stát, aby dělník od mašiny se dostal k moři. To teda náhodou jste řekla pravdu, to nebylo. Mohla tam udělat štěstí. Tak já jdu. Kde je ten kufr? Co kufr? Nechal jsem vám ho za dveřma. Nic tam není. No kde by byl? Snad jste ho vzala, ne? Já? Někdo ho ukradl. Snad ne. Vy máte ale pech. Helenka nikam nejede a k tomu vám ještě ukradnou kufr. Jak to vám? Snad vám? Vždyť jste si ho nechal. Nezlobte, ženská, naposled budete chtít, abych ten kufr zaplatil sám. Už jo? Víte, co stál? Pravá vypšovice. Tak prosím, tak holka nikam nejede. Za plavky se vyhodí peníze a teď ještě ten zatracený kufr. Ale už to mám, už tak akorát. Já jim ukážu. Počkejte, mějte rozum. No co? Přinesu Heleně jako svačinu a řádně si to s nima vyřídím, hotovo. Ty řídítka nedrž tak křečovitě, šlapej, jeď. No vidíš, jak to je. Uhně se, slečno, pozor, jeď. Tam nejezdí ale. Ježišmarja, co to tak? Počkej, co to děláš? Vždyť mě celou poleješ. Ještě bonbon, ještě bonbon, Lojzíku, ještě bonbon. kam mi to lítáš? Pořád je mám hlídat. Ukaž, co to máš. Ukaž. Ukaž. Tak tohle tomu nedávejte. Zmlsáte ho a kdo to s ním má potom vydržet? Člověk má plný ruce práce a učitelka si jednoduše do školky nepřijde. Slečna. Nepřenechala byste mi svazek kedluben? Vemte si je tam. Co stojí? Nic. Dal jste klukovi bonbóny. Děkuju. Lojzíku, tady budeš. Nebo tě přivážu na tenhle kolík. Lojzíku! Pojď. Pozor. Hop. Tak. Dobře jsi to udělala, dobře, hodná. Dobrý den.
Jen se nerušte, spím tiše. Opravdu tiše. Co prosím? Už nic, klidně spěte. Tam dál koušou komáři. Nebojte se, lezu za sluncem. Moment. Pozor, neřízněte se. Vemte si. Ke dlubnu nejím. Nůž? Vždyť jste se neřízla. Jak to můžete vědět, když pořád spíte? Já nespím. Já jenom doháním, co jsem v noci zameškal. Znáte to? Vy máte v očích něco milého. To jsem ráda, spěte dál. Jak bych mohl, když jste tady? Vážně, máte hezké oči. Vážně. No vážně. Strašně zajímavé tímhle způsobem navazovat známost. Kam pak? Hádej. Na vtipy nemám čas. No já snad jo. Legitimaci. Proč? Jako každá návštěva. Ty se zbláznil. Od kytary seš, že neznáš zaměstnance. Kde tě vyhráli? Tak propustku. A legitimaci. Propustku. A legitimaci, no jak pak ne. A co mateřský znamení, také to nechceš vidět? Pořádek je No, pořádek, tak dobře, nedá dobře, se nic dobře, dělat. Tak si napiš jméno a o co. Tak. Děkuju. Máš pokoj, vy? No tak vidíš. Okamžik ještě. Co? Číslo. Jaký číslo? No návštěvní číslo. Víš, jak dlouho já tady dělám? To snad by si směl přišpendlit ty, to návštěvní číslo, ne? Pozdrav. Čest. Haló, je tady předseda? Předseda. Tam je někde venku. No. Josefe, vítám tě. Buď zdrav. No. Člověče, tady je to samá dovolená, já už jsem tady pomalu sám. Pojď, pomůžeš nám. Koukej, já už nechal ouřadování a makám taky. Podívej, on si přinesl svačinu. Josefe, ty seš ale dojemnej příklad. No to taky jsem. A už od rána. Jak to, že moje holka nejde k moři? Co ti to dali? Máš to jako vyznamenání. Ale to vyznamenání. 3 neděle je člověk na dovolený a pomalu ho nikdo nezná. Jak to, že Helena nejede? A kdo to řekl? No ty, Já. pravovoliče, no. A sakra, vidíš. Ale v seznamu byla. To tu zas někdo poplet. Počkej, já se na to sám podívám. A zatím nám píchneš, jo? Zamakáš si na stroji vlastní cerušky. A proč? Ráno telefonovala, že nepřijde. Jako bys to nevěděl. Helena je doma, co jí je? Ale nic. Včera si koupila plavky a dneska je marot, no.
A bude dlouho ležet? No to teda nebude, za to vám ručím. Ani ležet, ani sedět. A jak se to mohlo stát? V návrhu byla. Dvořáku, kam to přišlo, kam jsi to dal? No to... My jsme ji přece navrhovali jako první. Samozřejmě, vždyť tu byl i dopis, kterým jí oznamujeme odjezd. To by tak hrálo, aby Helena nejela. Tak hoši, koukejte, ať je to v pořádku. Představ si, Pokorný přerušil dovolenou a přišel Tady je to. Holka onemocněla. To je, co? Celý Pokornej. Vždyť ho známe takový leta. No tak to tady nemám. Musím se zatím podívat. No tak jen jdi. A dones to vyřízení Heleně rovnou domů, když je nemocná. Táta dělá za dceru, viděl jsi to někdy? Samozřejmě pro takové lidi všechno. Vyřídit se to musí. Na to ovšem běhání. Tak nashledanou zítra. Tak Josefe, jede. Vždyť jsem ti to povídal, administrativní zmatek, znáš to, ale už jsem to zařídil. To je horko, vi? No to si neměl. Ty z toho nemáš radost? Tak mám. Jenom si myslím, jestli to s tou péčí trochu nepřeháníme. Taková holka, co má co dělat u moře. Tolik lidí tam nejede a taky jsou živí. Ale Helena si to přece zaslouží. No určitě. Mě jak tě živo nikdo neposílal k moři. A to jsem vůbec nevěděl, co to absence je. Ale to sem přece nepatří. No patří, nepatří. Patří. Ono to pak s nima roste. Čuchnou k životu a začnou lajdačit. No, co bys tomu řekl, kdyby holka se začala ulejvat? Helena. Mladá holka, 3 roky po vyučení a vy se můžete strhat, aby jela k moři. Já tomu nerozumím. Jednou runcáš, že nejede, a teď zase runcáš, že jede. No vlastně jo. No a co když neumí plavat? No tak se bude držet při kraji, no. Ale co ty víš, byl jsi někdy u moře? Nebyl, no tak co můžeš potom vykládat? Já taky ne. No dobře, ale... Podívej se, unáhlil ses, já jsem tě varoval. Tak, a už to radši nech. A pojď dělat, sám si říkal, co je tam práce. Pojď. Co se bude dít? Ážo a dědi, běžte odložit za paraván. A náš marot. Dobrý, co? Čečo, baví tě ještě Áža a Didi? Já nevím, člověče. Ty holky nemají formát. Pepušo, nahřej trpaslíka s hlasem obra. Abys nechytil, co nemáš. Nech toho. Stejně na tebe nikdo nekouká. Pojď se radši prolnout do muziky. Co to? Jedeš? Se jeden. Kam se koukáš? Sem se koukej. Jedeš? Kam jdete? Co se staráte, zpěte? Slečno, pojďte mezi nás. Fakt.
Nechcete nůž? Josefe, nežeň to tak. Máš přece dovolenou, člověče. Dovolenou. Mám plnou hlavu starostí s holkou. No víš, když není máma, tak... No. Hele, víš co? Já jí pošlu závodního lékaře. Vem to na chvíli za mě. A co lékaře, co budeš citovat doktora, holce dohromady nic není. A co kdyby? Ať se na ní podívá, to přece nic nestojí. Tak počkej, Jarko, měj rozum. Jako ta angína, píchnej penicilín a máš... Hele, jen ať jí nic nepíchá. Víš, jak to vypadá doma, když někdo stůně nepořádek a tak počkej mi tady u toho, za telefonu sousedce, hned jsem tady. Halo, co? Pokorný? Pokorný není doma. Jste vy, pane Pokorný. Tak co jede? Paní Pecháčková. Halo, paní Pecháčková. Až se Helena vrátí, ať si hned lehne. Jde k nám doktor, píchnej penicilín, co? No jo, no, pořádku, no. Tak je všecko v pořádku. A horečku už nemá? Ne? Tak angína to nebude. Ne? A doktora nepotřebuje. Ne. Sláva, budeš mít aspoň klid. Teď se ti bude dobře dělat. Prosím tě, vem to taky za mě. Nezlobíš se, vy? Ne. Ale ty se přece jenom zlobíš, co? Tak aby si věděl, já tam toho doktora přece jen pošlu. Budeš mít jistotu. Že s tím tady praštím? Ne. To ne. Panička, pozor, jak jsem tě to učil. Tak, přines, dones pánovi. Tak, tak, hodná pasička. Ahoj, Peťuro. Všem vám ve spolek, mládeži. Ahoj. Ahoj. Tohle tady necháváte ležet ladem. Dovolíte? Já, aby se mi ta šťáva v tom vedru tak nevypařila, víte. No vidíte, jak jsem vám padl do noty. Pěkná mašina, pěkná slečna. To by nám šlo hezky dohromady, co? Vážení, přisuňte se k nám. On tě ten smích přejde. Brána lítá, čáp lítá, hejno lítá, kamen lítá. Davaj, další pán. Já už nemám vůbec nic. Vážení, zahajujeme výkup a povinnou dodávku. Jedna kabelka po prvé, po druhé, po třetí. Za tuto kabelku pohladíte tady Pepuši v políčku. Moje žourku. Nate. A za tyhle střevíčky uděláte dlouhý nos tamhle na toho pána, co jsem pořád ostřel. A za ty šaty provede co? Ať doběhne na Hračany a zpátky. Ať si lokne z Vltavy. Ať si dá rozcvičku s Čečou. Ať mi vleze na záda. To je řeč. Čečovi na záda. Dejte mi ty šaty. Jo, tuhle. Nedělejte hlouposti, vážně. Čečovi na záda. Ano, Čejčovi na A nebo v klapkách domů, vážená. by bylo vážné. No tak, na zádička, na záda. Tak už mě puste. Vždyť spadnu. No, to je krása, slečno, co? A ty pojď. Puste mě.
se. Co se staráte? Veselá parta, co? Bavíte se dobře? Já moc. Jsem zvědav, co s vámi provedou teď. Chci Pokornýho. Abyste rozuměla, nedělá tam, co dělá, má dovolenou, ale je asi tam, co dělá jeho dcera, ta taky nedělá. Právě proto volám Pokornýho. Jeho dcera je nemocná a doma není. Haló, rozumíte? Už... Haló, co... Já vás vyfrotíruju větrem. Chcete? Tak jedeme. A rychle. Co? Jaký řeřícha? Já chci Pokornýho. No tak čeká. Haló? No konečně vás mám. Tak pane Pokorný, Helenka není doma a už mě zase přerušili. Prosím vás, soudruhu, co je to za blázna, ta Pecháčková? Pořád jsem volá, co je s vaší Helenou. Děkuji vám. Prosím, tak teď vám ujedu a jsem zvědav, co budete dělat. Jsme hezky daleko. Aby bylo jasno, nasedat a jedeme. Prosím, ale něco za něco. Pusu. Vtipů už bylo dost a žádný popukání. Jedeme. Nebuďte jako malá. Sedněte si a můžete se mi cestou omluvit. Ten pes umí hrát šachy? No, umí. Ze 3 partií už 2 prohrál. Šach! Lojzíku! Počkej, stůj! Spadneš do vody, Lojzíčku, pro boha! Kolikrát jsem ti povídala, nelez mi sem. Vidíš. Mockrát vám děkuju, slečno. Zatracenej kluku. Kam jste mi schovali šaty? Mít, pak jste naivní. Nedělejte hlouposti a vraťte je. A honem. Co pak o nich víme? Kdo by je bral? Vybrali lázeň, my je neschovali. Jedeš? Vemte si ho, čí je to pes? No hledá stopu a šaty najde, ale nechte ji. Jdi pryč, ty neřáde. No, jen abyste nelitovala. No tak patří, nech slečnu. Stoj, no tak, honem. Ty šaty jste mi schoval vy, Prosím vás. aby vás ten smích nepřešel. Já se rád směju, víte? No ale by vás to nedráždilo. Samá voda.
Co pak vám nepošeptal ve slabé chvilce adresu? Tomu se říká tělesná výchova. Proč se nesmějete? Nemám čemu. Šaty jsou pryč. A co chcete dělat? Musím se jít utopit. Prosím vás. Prosím vás, zamávejte na ně. Ne, počkejte, radši ne. Pojďme pryč. Proč jste je nezavolala? Proto. To chcete jít domů v plavkách? Třeba. A co se o to staráte? Moment. A co je tohle? Pardon, promiňte. To nic, to byl omyl. Vy máte vtipy. Paní Pecháčková, co sem pořád telefonujete? Nezdá se vám, že tu sousedskou péči trochu přeháníte? Co? No jo, já vím, že Helena není doma. Samozřejmě, ale já přeci nemůžu od mašiny běhat, když si vzpomenete, jako veverka, skákat, když mi Helena. není ústřena. Dej mě jí. Ano, jo, ale Dej neměla mě jí. si vstávat, Helenko. Dej mě jí, ať jí běží nám to tam samo. Já vím, že to běží. Helenko. Ano, Heleno, no to jsem já, Kovář. Ty Kovář. Co? A proč bych tě netýkal? Vždyť tě znám od malička. Heleno! Heleno! Já vím, co říkáte, to co? Ty chlapíš jak stará bába! Co? Kdože je sprosťák? No, jak to se mnou mluvíš, ty žábou smrkaná? Špatně jsi slyšel, viď? Ale poslouchej, ona opravdu chraptí a fantazíruje. Mluví úplně z cesty. Já musím pro toho doktora. Počkej, co se mi podápleteš do rodiny? Jsem já táta nebo ty táta? Jakýho pak doktora? Co pak ty neznáš naši Pecháčkovou? Koho? To byla naše Pecháčková. Aha. Tady. No, Myslíte, že by to šlo? V nejhorším. No, tak dobře. A kdy vám to vrátím? Ale řekla jste mi, kde děláte? Víte, že jsem se ve vás málem pletla? Pojď. Tak vám pěkně děkuju. Není zač. A nashledanou. S Bohem. Já vám do toho nechci mluvit, ale vypadá to, jako kdybyste pod tím nic neměla. Trochu nestydatě. Já nevím, vy musíte pořád rozčilovat. Kde bydlíte? V Libni? Ne, ve Vršovicích. Škoda. Co zase máte? Už do Libně byste mohla doplavat. Do Vršovic těžko. Jen se mi smějte. Dobře mi tak. Za to všechno můžete vy. Jděte pryč, nechci vás vidět. No. Tak co? Děkuji vám, jste moc hodná, ale opravdu to nejde. A co chcete dělat? Kdyby alespoň ten protiva tady nebyl, člověku se jen vysmívá. Vždyť tam nikdo není. Ale já už tu opravdu nic nemám. Jen se podívejte. Pojď, Lojzíku.
Kde pak? Nejsme v ráji, jsme v Bráníku. Ještě dál, v Modřanech. Dobrou chuť. Proč jíš tady? Proč nejdeš do jídelny? Ale... Dobrou chuť. Tohle co je? Snad už zase netelefonovala. Už je vodní pokoj. Zase volala, jenže já udělala zkrat. Znáte to? Mě ví to ucho neutrhlo. A pak byla slyšet dutá rána a od té doby se nevozvala. Ale to jsem moc hodná, to vám pěkně děkuju a dobrou chuť, tyju. No vida. A je to. Tahle druhá od konce je Helenina skřínka. A je zamčená. A brá si tu síť určitě k sobě. Brala. Tak máme po volejbalu. Víte co, já skočím k Pokorným. Helena leží, klíček přinesu. Pojďte se napřed najíst. Ano, ano. Holky, jde se jíst? Jdeme, pojďte. Co tu děláš? Ty? Síť už máme. Kluci nám ji půjčili. Kde jste? Počkej. Kluci, fix. Kde jste je vzal? Rozlouskl jsem oříšek jako v pohádce a byly tam šaty. A to mi je dáváte? Jak se domů dostat musíte, ne? Vy rozdáváte šaty na potkání? Ne, ale chci je napravit, co jsem zavinil, i když nevím co. Všechno. Prosím, tady je náhrada. Nechci. Proč? A známe se, neznáme. Můžeme se seznámit. To není třeba. No, jak myslíte? Stejně by vám neslušeli, tak je to jedno. Mně? To uvidíte. Promiňte. Co je? Už? Tak co? Přece vím, co kupuju. Podívejte. Sláva, tak už se našli. Jo tak, prezent. Mhm. Slečna od vody. Nezlobte se, radši ne. Lidi se někdy v člověku pletou. Ale já ne. Vždyť mě neznáte. Nemyslete si. Vy o mě něco víte? Vím, že nejste slečna od vody. Slečna od vody? Podívejte. Taková Áža nebo Didi. To člověk hned pozná, kdo je kdo. Páskové a slečny od vody. Těm tak nabídnou čaty. Promiňte.
Halo, vstávejte. Co je? Máte kamínky na očích a nevidíte, co se děje. Co se děje? No, jste jako pečeně. Počkejte, večer si na mě vzpomenete. Děkuju vám. Děkuju vám, že jste mě probudil. Prosím vás, je tatínek doma? Penicilín k nám, doktor? Ne, paní Picháčková, já jedu hned domů, děkuju. Pojďte honem, musím domů. Čím dřív vám ty šaty vrátím, budu radši. Byl nejvyšší čas. Proč? Už mě začíná mrazit. A tak? Au. Vy jste málem zapomněla, že máte moje šaty. Co vám chtěl ten člověk? Nic, vy ho znáte. Neznám. Tak proč jste vyskočila? Tramvaj jede strašně pomalu a já strašně pospíchám. A přitom jste strašně k smíchu. Tak co? Co budeme dělat? Co to děláte? Máte rozum? No. Počkejte, taxík. Vršovice, Heroldovy sady. Nevidím dozadu. Zase nevidím. Škoda, že vymřeli fiakristi. Jezdilo se pomalu, byl na všechno čas. I na takové vyznání lásky, na všechno. Žijeme v překotné době. Taky si myslím. Ráno muž dívku pozná, v poledne jí koupí šaty a ona mu je hodí na hlavu. Prosím vás, jeďte rychleji, ráda vám připlatím. Jeďte, co noha nohu mine, já platím. Jeďte, jak nejrychleji můžete, nebudete litovat. Dostanete dvakrát tolik. Krokem. Rychle. Pomalu. Rychle. Pomalu. Rychle. Pomalu. Rychle. Máte štěstí, že jsem u sebe neměla víc než vy a pojďte, mám to strašně daleko. To je dobře, ale jde se pěšky, protože z elektriky vyskakujete a na taxík nemáte. Prosím vás, pojďte. Konečně jsem se porazil. Halo, slečno! Dovolte mi laskavě, abych vám vysvětlil, jak došlo k tomu, že jsem se porazil. Táhl jsem z D4 na E3, prosím. Král stál na D4. Ano, a já jsem táhl střelce. Pačička! Pači! No tak, pačička. A tak pojď. Hodná pacička. Tak už se našli, kde je ta slečna. Halo, šaty se našly, kde je ta slečna? To už je dávno nepotřebuje. Dostala lepší od pána. Vy znáte, musíme je vrátit, tak odkud je? Řekla mi jen, kde pracuje. Moment. Prosím vás, nedělejte schválnosti a pojďte. Už je to jenom kousek. Právě proto. Proč mám pospíchat? Vrátíte mi šaty a je všemu konec. Sedněte si chvilku. Prosím vás, pojďte. Už letím.
Tak vidíš, jako by se nic nestalo. Jak to? Dělal si za Helenu, všechno je v pořádku. No, hlavní věc. No tak vidíš. Halo, soudruhu doktore. Co se dělá? Počkej, Proč voláš? už jste skončili, už máš volno. Podívej, tady Pokorný dělal za nemocnou dceru, jeď se tam na ní podívat, ať má klid. Udělej mu to kvůli. Tak neobtěžuj, co tma přijeli a už... Holce opravdu nic není na mou duši. Nemůžete to vědět. no. To nemůžete vědět. No. Zdánlivě nic a vážné následky. No tak vidíš, tady to slyšíš, vlez si tam a pozdravuj Helenu. Adresu nám řeknete, jo? Počkejte! Máte zajít na 5, je tam nějaký lehký úraz. No to klidně můžete jít, doktore. Naší holce opravdu nic není, na to můžete vzít jet. No, tak ať bere acylpirín. Acylpirín, Měří jo. teplotu a kdyby něco, tak volejte. To zavolám, děkuju pěkně. No víš, hlavně, že mi poradil co s holkou, tu už já ji vykurýruju. No tak jen klid. No jo, to já vím. Tady ty šaty našla moje pacička. A co má být? Jsme tu snad ztráty a nálezy, nebo co? Patří jisté vaší zaměstnankyni. Kriste, to jsou šaty naší Heleny, snad se neutopila. Ale ne, ztratili se jí při koupání. Šla domů v jiný s nějakým pánem. Ta hezky stůně a taky se hned rekreuje. No tak to není k smíchu, to je vážná věc. Pořádná holka. Okamžik ještě. Číslo. A neblázni, nehraj se. Je. No tak. Ještě propustku. Poslouchaj, brát. A co podpis? Taky nedáš pokoj. Ukáž. Pojď. Taková ostuda. Já ji přerazím. To není nic. Josefe, stejně si dojemnej případ. Co jsem? Kuba jsem. Teď jdu domů. Uvidíš. Počkej. Já tě znám. Víš co? Půjdu s tebou. Dlouho jsme se neviděli, aspoň si popovídáme. Pojď. Jak chceš. Říkal jste 5 minut, tak jdeme. Už jste si snad odpočinul. Tiše. Ať ji nevyplašíme. Ta je hezká. Nemáte kousek něčeho? Bonbon ve verce. Takhle oříšek. Podívejte, nebudu krmit veverky ani vás. Víte, že spěchá? Já vím. Tak pojďte. Poplašíte ji a už nikdy k nikomu nepřijde. To je jako s láskou. Nezlobte se, prosím vás, co jste za ně dál? Dal? Teprve dám. Nepřijďte si vidět, co? Josef. Ale no, si Vždyť se nic neděje. Neděje, no, já vím, no, podívej se, no. Tak Ještě klid. podaří, tak no, klid. Vy spěcháte, já mám času dost. Je to smůla, vidíte? No tak počkejte. Škoda, že mi nevěříte. Proč myslíte, že jsem vám koupil ty šaty? Abych se dostala domů. No ale ne tak rychle. Co když je mi s vámi dobře? Jste hezká, milá. Jsem hezká, milá. Já vím, to už jsem říkal. Ale musím domů. Právě proto se mi líbíte. Tak už dost. Tak vážně, věřte mi. Na to teď není čas. Už jsme v naší ulici. To je ovšem chyba. Na slovíčko. Já věděl, že máte charakter, ale tak pádnou ruku. Kde jste se to naučila? Z kterého okna mi hodíte ty šaty na hlavu? To uvidíte. Už je jistě doma, znám Helenu. No víš, už jde. Jo, jde, tak jsem to přeci věděl, dovolíš? A ať se těší. Já jí dám od rany. Ale jdi.
Nakonec budeš rád, že vůbec přijde. A čím později, tím líp pro ní. Já si s vámi na to počkám. Do 10 mám času dost. Co tady děláte? Já tu bydlím, ale... Tady? Zapomněla jsem si klíče. Od sklepa? Od bytu. Vy máte ale smůlu. Nikdo není doma. Já vám všechno vysvětlím. Kdo je to tam? Jedete mi odtud? To už nemáte sám chodit. Prosím vás, vždyť tam vůbec nebydlíte. Když vy si nic nedáte vysvětlit. Domovnice vás nepoznala. Je, to je dobře. Moc dobře. Věčně rozkopaná Praha. Jak jste to předtím říkal? Kdy? Když jsme šli k nám. K vám jsme vůbec nešli. Ale šli, musíte mi věřit. Říkal jste? Vy jste říkala, že spěcháte, najednou máte času dost. A nejste rád? Jo. Už od rána jste hezká, milá. To jste říkal. Tak co, spokojená? Vám se všecko daří. Zakašlete a jsme tu sami. Vidíte, nechtěla jste mě ani vidět a teď jste tu se mnou. Podívejte, Karlův most, Národní divadlo, muzeum. A tamhle kavárna Vltava, srdíčko, oáza. Kde? Prosím vás, neříkejte, že tam nechodíte. Nechodím. Kdo lže, ten krade a pak visí. Kdo lže, ten vždycky uškodí si. Podívejte, nebásněte, kdo tady lže? Klíče. A jde se domů. Tak pojď, Ceruško, pojď. Kde pak jsi byla? Proč pak ses ulila? No taky pojď. Víš? Takhle nějak to začne. Holka vejde, já se jí zeptám, s kým jako byla, nebo tak to ví, že bude zapírat. No a pak to začne lítat. Poslouchej, Josefe, Helena má vlastně štěstí, že ještě nepřišla. Pojď si sednout. A napij se. Nechci. Pojď. Já jí dám. Já ji naučím, to ví, že svoje dostane. A jestli se dozvím. Tak na zdraví. Buď zdrav. Buď zdrav. Já nevím, co je to dneska za lidi. No, byli jsme mi takový. No. Já když si vzpomenu. Já bych radši nevzpomínal. Proč? Proto. No co proto? Tak. No tak to bych prosil. Moc nepros. Známe se dobrých 30 let. To jo. Už je tady. Slečna. Co zvoní? Co pak nemá klíče? Ježišmarja, aby se na ta holka nepřišla o všechno, co měla? Co chceš? Služba veřejnosti. Dnes u Helence výlet... Buď zdrav. Zdrav. Dnes u Helence výlet do Varny. Ukáž? Podívej se na něj na úřadu, pakže na něj není spolehnutí. Prosím, před 14 dny vyřízeno. Kde to uvázlo? Ani nemluv.
Ale co bych pro Helenku neudělal? Co je? Nic, jen klid, co se staráš. Nebojte se, tatínkovi dáte pusu a bude všecko v pořádku. Když je u nás taky předseda závodní rady. Cože, Tak když už, tak předseda závodního výboru. A taky generální ředitel Spojených ocelán, ministr strojírenství, děda Mráz. Ty všichni čekají u vás v kuchyni, až se slečna vrátí. Tak mi nevěřte, ale já mám vaše šaty, chápejte. Ty ve zdraví užijete, pojďte. Tiše. Poplašíte jí a už nikdy k nikomu nepřijde. Sám jste to říkal. Už jste jí vyplašila. To je jako s láskou. Víte co? Od rána jste nejedla než ty kedlubny. Pojďte někam na večeři. Moment. To už tady jednou bylo. No, zujte se. Do Zlaté studně bosa dojdete. Osm. Teprve 7. Co mám dělat? Napijeme se? Na zdraví. Nemyslete si, mě neopijete. Vy přece ráda víte. Vůbec ne. Je trpké, kyselé. Mně je taky lepší šatit, než živit, vidíte? U vás si člověk nevybere. Tak se nezlobte, já to tak nemyslel. Jeste, co hrdlo ráči, po takovém dnu zasluhujete. Nářez, prosím. No prosím, tolik hodin a holka nikde. Snad se nebojí. Má rozum, snad si nemyslí, že se s ním budu hádat. Ale svý dostane, na to může vzít jet. A co ty se pořád vrtíš, no? Posaď se. A ty taky, co chodíte, jak... Kde máte koupelnu? Co kde máme? Koupelnu. Je koupelnu naproti. Já bych se chtěl trochu No to potáhnout. vím, no běž, jdi. Rozsvíť si tam. No. Dostavte se dne 14.7. v 8 hodin ráno na hlavní nádraží. Radši si to vem, ať to tady nestraší nás. A proč mi to vracíš ty? Co? To je přece Helenina věc. Helenina věc. Za každýho ulejváka to vždycky někdo musí odřít, viď? Děvčata na červené maliny nás celý dát šohajkovi pít vody. Dali dobré vínko z pohára, prenocuj tu duša moja do rána. Lež mu dali... Přidejte se, zpívejte taky. Ztratil jsem řeč. Prenocuj tu duša moja do rána. Znáte písničku Veje větr po obecnom klasu? Veje větr po obecnom klasu, poznal frajer frajarku. Všichni! Poznal frajar duša moja, frajarku po hlasu. A ona si Dovolíte? vesele zpěvá. Tam musí mať povolí frajera, tam musí mať duša moja, povolí frajera.
strubost na světě panuje. Kdo má milu, nech si ušanuje. Kdo má milu, duša moja, nech si ušanuje. Mal som milu, já nepanoval, zomrela mi, já ju nepanoval, zomrela mi duša moja, já ju nepanoval. Zomrela mi smutek plný nosy, to je dotyar, kým se neožení, to je dotyar, duša moja, kým se neožení. Poznal krajan, krajan u polasu, poznal krajan, duša moja, krajan u polasu, a ona si presazila. Vy už chcete jít. Musím, už je pozdě. Já vás nepustím. Jak je libo? Splátka na šaty. Snad se nezlobíte. Platit. Všechno je v úplném pořádku, prosím. Až tady na tu maličkost, která se zůstala od posledně. Jak se tu byla s tou společností, prosím? Ale já jsem tady poprvé v životě. A je to, prosím, nepatrná záležitost. Pardon. Tak je to omyl, prosím. Právě mi to servírka hlásí. Ale vaše šatičky mě spletly, prosím. Račte prominout. Velice mě to mrzí. Lidi se ve vás pletou. Že jste celý den u vody, to by mi nevadilo. Ale když vám někdo řekne vlez mi na záda, vy to uděláte. To byla hra. Hra, pořád něco předstíráte, to je taky hra. Co jsem měla dělat, když jsem se bála? Koho? Tatínka? Ne, vás. A proto jste mi ty šaty nehodila na hlavu. Já na to zrovna čekal. Že tatínek, předseda závodního výboru, děda Mráz a jiné okolnosti vám v tom zabránili, že? Prosím vás, mlčte. A vidíte, mohlo to dopadnout docela jinak. Už jsem myslel, že vás mám rád. Za to já vás nemohu ani vidět. To chápu. Jste zvyklá na jinou společnost, jste přece... Slečna od vody. Dobrou noc. Pojďte, skočíme. Halo? Halo, kde jste? Počkejte! Prosím vás, počkejte! Já je přece nechtěla. Prosím vás. Ano. Děkuju. No to přece není samo sebou. Kdy jenom může být? Teď je tak špatně, víš. Já tady cítím takový tlak, takovou tíseň. Třeba je to tím vínem, ne? To by není nic. Je báječně. No nemyslíš si, že se o holku bojím? Přece ji znám. A vím taky, po kom je. No po mámě, já vím, ale kdybych toho chlapa dostal do rukou, já bych... Co jsi zjistil? Jak ježíš, kam jsem to všude telefonoval? Jo, tak napřed jsem volal na SNB, tam zatím oni nic nevědí. Potom jsem volal do nemocnice, tam taky ne, no prostě nikde. Na tom nezáleží, hlavně je, že je tady. No, hlavně, že je tady. To je důležitý. Dobrý večer. Aha. Promiňte, že ruším. Máte dceru? Mám. No totiž mám a nemám. Ježíši Kriste, stalo se něco? No proč? Pojďte dál. Počkejte, nejste vy ten... Jsem a rád bych s ním mluvil. Člověče, jak si to představujete? Kde je? A proč jste tady sám? Co to má všechno znamenat? Víte, co třeba s vámi udělám? Já vás zabiju! No, to jsem chtěl vědět. Je vidět, že jste spořádaná rodina. Nashledanou. A tady ty fialky bych prosil do vázičky. Slyšel jsi přece, máš ty fialky dát do vázičky. Tak běž, cítíš, jak voní? Strašně. Nashledanou. Nashledanou. Poslyšte, vy znáte Helenu? Dneska jsme se viděli u vody.
Vidíte, Co já? to sluníčko vás ale vzalo. Okamžik. Tričko dolů. No co je? No já nevím, co máš. Nevoní. Co to tu vlastně voní? On voní, ale práce mu nevoní. No vážně, ty mě to nebudeš věřit. Je. Co je? Dej tam ruce. Kam? Dej tam ruce. Přesně. Jdeme domů. A vy pojďte dál. Spolu si to vyřídíme zítra. A my dva hned, prosím. Tak jdem. No vážně, Meč, jdeme. To počkej, no tak se asi můžu oblíknout. Dobře, jsi obyčejný ulejvák. To se nedá omluvit. Ale počkej, no Podívej, tak... teď se o tom nebudeme Ale bavit. proč Zítra na si to vyřídíme na výboru. Proč Teď na pojď. výbor? Au. Vemte si tady kousek tý salty, jestli vám to bude chutnat, no. Víte, že jsem měl o Helenu strach? A víte, že já taky, Jo. ale teď už se nebojím. Šaty se našli, no tak Helena se snad taky najde, ne? No to je dobrý, to Helenka? Jo, 10,50 od naproti. Víte, mně se hned na první pohled strašně líbila. Jenže u vody bývá všelijaká společnost, já to znám, jsem tam denně. Sakra, vy musíte mít volno. Tu mám. Zkoušel jsem ji, abych měl jistotu a před hodinou jsem ji dokonce i urazil. Kolik už je to hodin? Že to je 10:45. No bude, za 2 minuty. Vidíte. No a kde je? Já se to zapovídal a běží mi noční směna. Noční směna, no tak to se nezdržuj. No, pro jednou to nevadí. No co pro jednou? Vy si myslím, s Helenou nemáte co vyčítat, tak pojď. Já ti otevřu, ať to neprohraješ. Pojď, nezdržuj se, no. Tak, a kde pak pracuješ? Co tady děláte? Dobrý večer. No tak, vy jste vlastně doma, jo. Dobrý večer. Tak jdem. Ať tě nemají taky za ulejváka. Běž, pojď. Naschledanou. Halo, šaty! Počkejte! Co? No tak co je? Chytejte! Naschledanou. Schovala ho domovnice. Tady je, když Helenka přece jen pojede. Kufr si vemte a tohleto si taky vemte, paní Pecháčková. A dobrou noc. Dobrou noc. Kam byl? Nikam nepojede. Kde je ten dopis? No proto.